Máme přeci socialismus. A v socialismu se lidi na ulici nevyhazujou, že? Na rozestavěném sídlišti se někdy i pracuje. Tu 305 jste tak zprasili. My žádnej pruser nemáme. No. Ale především zde žijí tisíce lidí. Tu linku tady bych chtěla asi takový 10 cm od stropu. Se svými zájmy. Soudruhu, je to vůbec dostavěné? No dovolte. I problémy. Panel Story a neb jak se rodí sídliště. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.